Nazdar lidi, takže tady je Vetešák a já vám představuju svoje první video, konkrétní informačku, kde vám řeknu vlastně, co bych tak nahrával. Takže vlastně budou to gameplaye z různých her, ať už to budou hry, o které byste měli třeba zájem, tak budu rád, když si napíšete, já se pokusím podle toho přizpůsobit. A budou to vlastně hry, já nevím, třeba od stylu Contra až po Trackmaniu, dejme tomu. A to je tak prozatím všechno, tak jakýkoliv dotazy, kdybyste měli, budu rád, když napíšete a čus.